Majko, stávej, dobrý ráno, slyšela jsi? Jo, mami, já už jsem vzhůru. Ještě 2-3 minuty a já už budu stávat. Dobře, ale pospěš si, Julián už na tebe čeká. Julián na mě čeká? Musím ho zase odvést do školky. Kde mám psací stůl? No, asi to mamka nebo taťka odnesli. No jo. Hanko, pojď dolů, musíte si pospíšit. Jo, mami, já už jsem tady. Co tady dělá ta stolička? Je Emma zase na téhle židli? Vždyť už na to vůbec nechce sedět. Je na to velká. Ach, každý ráno to samý. Vždyť je to pro tebe, Hanko. Ha, to určitě. Vždyť já jsem z vás všech nejstarší a největší. Co bych asi dělal na dětský stoličce? Hanko, už jsi zhůru? Samozřejmě, že si musíš sednout na tuhle stoličku. Ale teď se na to podívej. Já přece nejsem žádný mimino, ani si tam nevejdu. Ale Hanko, že tam vždycky sedíš. Mami, teď už 100 let nesedím na takovýhle stoličce. To je teda srandovní. A takhle brzo po ránu. Ale Hani, já vím, že se nemůžeš dočkat, až budeš velká, ale to bude ještě chvilku trvat. Ale dobře, sedni si teda na normální židli. Tak si, pospěšte, dobrou chuť. A co se děje dneska ráno? Teď ještě řekneš, že si musím vyměnit plenu nebo tak. Hanko, co se děje? Ty jsi nějaká zmatená. Hanko, to je každý ráno. A nakonec si stejně sedneš do té stoličky. Ty jsi dneska opravdu otráva. Já jsem otrávná. Vy si ze mě akorát děláte srandu. Takhle po ráno. Juliane a Hanko, mohli byste s tím přestat? Později budete mít na hádky o hodně víc času. Jo, Hanko, můžeš se pospíšit? Musíme za chvilku jít. Já vůbec nevím, o čem to mluví. Zavalím si tašku a můžu jít klidně sama. Přece nepůjdu s Juliánem. Tak, tady je Paťo, knížky už tam mám. A za chvilku vyzvednu Davida. A Fiu se potkáme ve škole. Mami, tak já už jdu, ahoj. A tady jsi, už jsme na tebe čekali. Tak, sedni si. Hanko, už musíme jít. Emma půjde taky? Chcete na nákup nebo tak? A myslím, že už to tady s tím vtipem docela stačí. Já nejsem vůbec žádný mimino, už to nemusíte protahovat. Není to vtipný. Proč se takhle divně chová, mami, nemá horečku? Prosím tě, sedni si do toho kočárku. Tohle trvá strašně dlouho pokaždý. To snad nemyslíte vážně, já si přece nesednu do kočárku. To vůbec není vtipný, já přece nejsem žádný mimino. Co se mi to tady snažíte namluvit? No dobře, Hanko, tak aby si se zase nehodila zemou na zem, tak budeme pěšky. Každý ráno to samý. Hanko, já vůbec nevím, co s tebou je. Co se mnou je? Já bych se měla zeptat, co je s váma. Hanko, u nás je všechno v pořádku, ale možná ti roste další zub, nebo tak. Další zub? Tak si to užijte. A hezký den. Tak ahoj, Juliáne. Teď už konečně budu mít klid. Jak ahoj? Mami, prosím tě, vysvětlí to. Tohle už mi začíná pomalu stačit. Juliáne, tak jdi dovnitř. Já si tady s Hankou ještě promluvím. Mami, já propásnu první hodinu. Já už musím jít, jinak budu pozdě. Oh, teď si zase úplně vymýšlí. Ale já už zatím dovnitř. Hanko, já ti vůbec nerozumím. Jdi do školky, tam máte kamarády a tam si budeš hrát jako každý den. Já vůbec nevím, co to tady vyprávíš. Já? Ve školce? Vždyť jsem ti říkala, že už mě tady ten vtip nebaví. Já prostě do té školky nepůjdu. A co ti myslíš, že tam máme kamarády? Ale Hanko, já na tohle nemám čas. Teď už teda dovnitř a jdi si hrát. Já do školky? To nemůže být pravda, teď já chodím do školy. O ne, teď musím celý den být ve školce, teď na to jsem už stará, já jsem velká a chodím do školky. A teď tady jsou jenom ty Julianovo malí kamarádi. A ty jsou úplně otravný. Co se to tady děje? Dostala jsem tak špatný známky, že musím být zpátky ve školce? Hanko, nech Andrease na pokoji, to je můj kluk. Andreas? Já vůbec nevím, kdo to je. Já vůbec ničemu nerozumím. Ahoj, Hanko. Můžeme si na chvilku promluvit? Co se stalo včera?
Co, já nevím, co se stalo včera, já jsem byla ve škole. Ty si na včerejšek nepamatuješ? O čem to mluvíš, ve škole? Ne, včera jsi se pohádala s Juliánem a ještě si ho plácla. Já, že jsem ho plácla? Vždyť je to vždycky úplně obráceně, on mě plácne nebo bouchne. A já jsem každopádně byla ve škole, co bych dělala tady? Já tomu vůbec nerozumím. Já si tady prostě někde sednu a počkám, až tahle noční můra bude u konce. Hanko, ty dneska vypadáš opravdu dobře, jak se máš? Oh, Steve, už jsem ti to říkala naposledy. Mám kluka, jmenuje se David. Jak máš kluka? A kdo je David? No, kdyby tady tak byl David, ten by mi určitě rozuměl. Nikdo mi nerozumí. Všichni dělají, jako kdyby byla úplně mimino. Juliane, tvoje sekra má nějakýho kluka Davida? Ale prosím tě, ona celý ráno vypráví takovýhle blbosti. Já vůbec nevím, kdo je David. Oh, jenom 5 minut uběhlo, ale co se to tady děje? Já bych chtěla být u Pii a u Davida. Hanko, jsi v pořádku? V pořádku? Nic není v pořádku, já vůbec nevím, co mám dělat. Ale nic si z toho nedělej. Já ti s tou abecedou pomůžu. Naučíš se to, uvidíš. Jak naučím, teď já už to umím. To není vůbec ten problém. Tak, děti. Je dobře, že tu všichni jste. Hanka tomu včera nerozuměla, tak začneme znovu. A ty první 3 písmenka. Ostatní už umí napsat svoje jméno, ale to taky zvládneš, neboj. H-A-N-A. Teď já to umím. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N. Jak jsi se to tak rychle naučila, Hanko? Jak jsi to zvládnul, Juliane, to tvoji sestru takhle naučit? No to je opravdový zázrak. No, tak já myslím, že Hanka jednoho dne bude chytrá. A bylo to teda náročný, ale zvládl jsem to. Ty jsi si ten titul nejchytřejšího dítěte ve školce opravdu zasloužil, Juliane. No, získal jsem i titul nejchytřejšího dítěte v Playmobil City, ale moc se tím nechlubím. Cože? Julian nejchytřejší? Julian není chytřejší než já. Kde to jsem? Já jsem úplně spocená. To byla úplná noční můra. Hanko, co se děje? Slyšel jsem tě ze svého pokoje. Stalo se něco? Já jsem měla noční můru. To byla úplná hrůza. Byla jsem ve školce s tebou. To je teda hrozná noční můra. Nic takového už mi nikdy v životě nevyprávěj.